Lukáši, jsem rád, že tě můžu přivítat tady u nás na Letný. Z Julisky to není daleko, ale pro tebe předpokládám, to je poměrně velký krok v kariéře. Určitě, samozřejmě se velmi těším přestupu do Sparty a myslím si, že v té mojej kariéře je to velký krok. Myslím si, že v Dukle jsem určitě napredoval a vyspěl v to, aby jsem mohl zase spravit krok hore a zase tak nějak se posunout v té kariéře vyšší. Ty jsi teďka s námi absolvoval první oficiální focení a natáčení tady na ploše Letenského stadionu. Jaký na něj máš vzpomínky a jak se vůbec těšíš, až si tady zahraješ v rudém dresu? Tak těším se strašně, to je jasné, len vzpomínky, vím, že to jsou samé těžké zápasy, ale nehralo se to nikdy ľahko. Nepamätám si ani, že by som to s Duklou vyhral. Viem, že väčšinou sme, alebo teda občas sme Spartu potrápili, ale určite ako nebola to prechádzka ružovou záhradou a určite si rád vyskúšam v spartianskom drese, ako sa tu hrá a myslím si, že zase sa otočí garde a bude to jednoduchšie. No. Ty jsi teďka měl samozřejmě možnost mluvit se sportovním ředitelem Tomášem Požárem. Měli jste možnost mluvit i o tvý roli v týmu. Ty máš samozřejmě pověst tvrdýho, nesmlouvavého obránce. Tak je právě to, co by si měl tomu týmu dodat, ta tvrdost, důraz v té obranné řadě? Přesně tak. Tak já nemůžem robit něco, co nevím. Musím hrát tak, alebo hrať to, čo v podstate tréner ode mňa žiada a odo mňa očakáva. Nemôžem si začať robiť niečo, čo mi nie je dané a presne tak. No. Dôležité budú určite súboje, ktoré na stoperovi je mnoho, takže určite o nejakej pozícii v mužstve. Sme sa konkrétne nejak extra nebavili, vo finále je to vždy len na mne, ako na toho trénera zapôsobím a ako zaujmem. Takže v tomto smere je to len ale na mě. Zmínil si trenéra, to je samozřejmě ožehavý téma v těchto dnech. Ty máš zkušenosti konec konců ze zahraničí, sice z Ukrajiny, nicméně italský trenér, to bude pro tebe taky něco nového. Tak jak se těšíš na spolupráci s ním, částečně i s italským realizačním týmem? Určitě to bude zaujímavé a myslím si, že možná i sa naučím trošku lepšie anglicky, aj keď niečo viem, ale nie je to žiadna sláva. Ale samozrejme, tak som zvedavý na jeho spôsob alebo na jeho štýl, akým nás povedie a uvidíme, ako to na nás zapôsobí, ako nám to pomôže a môžeme z toho len ťažiť.